Dneska lidi budeme hrát s MT-25, co jezdí 90 kiláků za hodinu. Jo, fakt. A určitě shlédněte video celé, protože to fakt stojí za to. No a nám se načetla mapa doly. No boží, mám 3 životy. A ano, jak vidíte, mám speed boost. A ještě 2 boostery rychlosti. Takže to bude totálně šílené. A už teďka z prvních 5 sekund už jedu 70 km za hodinu, 80, 90 a už utr. Ty vogo. Tak typek tady hodil pěkný drift. Když se otočil. On se teleportoval, mu to doplnilo hapka, no tak to je skvělý. Se mu to nepomůže. Tady je Rudolf. No jo no, divnej Sherman. 1, 2, 3, 4. Jaj, trochu jsem si pčíkl. Trochu možná víc. No. Máme tu každopádně Shermana. Si dáme speed boost a projdeme, aby nás netrefil. Já myslím na co vy. Skočím dolů a zabiju je. Uiii! Ty bogo. Čau, Highlander. Oh, no, já nemyslel, že tam je ten pancir. To jsem mu neporazil. Možná bych měl mířit, no to je pravda. No, možná bych měl mířit. Ty bogo, co mě zabíjí? Sakra. A jo, má 352 dole. No super. Rapidní palba 2 a vlčí úder 1. No to snad ne, ty vogo, to bude dávat ještě tak vogo 3x větší damage. K době nabíjení. Té budu nabíjet rychleji, no tak to bude bomba. Highlander, no tak tam nejedu. No ocel, no to není moc lepší ani. Ježiši, barák. No nic, no tak jsme sejmuli barák. To bude dál a tady máme zase toho Rudolfa. Jako Sherman s rohama, kdo by to chtěl, 266 má dole. No a my jedeme dál a jako nechci nic říkat, a my máme 18, oni mají 16, jako. Nechci nic říkat, ale my máme trochu víc, jakoby, přežitých tanků než oni. No, ten panzer. A zadymka tady vjela. Raz, 2, 3, 4, 334 má dole a už je po něm. Dobrý, zatím máme 1799 damage. A to jsem chcípil jenom jednou. Tady máme Rudolfa. No super. Ten se zapálil a jakmile dojel za barák, tak už bylo po něm. Teď máme 3 tanky na jednu, to není dobré. Panzer. Raz. 2. Nic. Nic. No dobrý, něco jsme ubrali, tak znova. Raz, 2, 3. Dobrý. Asi už vystřelíme. No. Vystřelíme tu zbývající ránu. Ať už nemáme přeplněný zásobník. Tedy ocelot. OK. Nám typek dělá mrtvo. Bože, Sherman, no tak super. Ne, já jsem měl dát Inferno. No nic, no, Inferno to já nemám, ale mám jiné schopnosti. Tedy bude tak respawn a jedu. Ty je ten Rudolf.
jedno hápko. Já jsem ho ani netrefil, já tu hodil drift. Boží, tak Rudolf už nemá věž. No aspoň, že tak nebyl to nějaký zázrak, nějaký hezký zázrak. Jakoby Rudolf sám o sobě není úplně nejhezčí tank vodka. Tady hodíme drift, tady máme odsouta, který už tady není. Až se podle mě respawn jednou ta osmička a ten odsouc, co ještě respawnou jednou oba. No. Vogu nabereme speedy. Tak, speedka. Ty vogo! Tak jako dobrý, jako. Ten ocel už ani nechce mě vidět. No. No dobrý, už je po něm. No. Jakoby. Nechci nic říkat, ale dát 3563 damage s MTčkem, s lightem je jakoby za mě celkem dobré. Ano, hraju v skříšení, takže tam je to easy. Akorát tam musíte umět hrát. Takže vyzvednu si tohle, vyzvednu si bednu, tam mám posilovač, tak to je super, tady máme tohle. Tak, 9. úroveň. Tak, dobrý. Máme 9. úroveň na maskování na KV2, které je mega předražené a já do toho určitě aukci dávat nebudu. To si já za to radši koupím to kapezeto, které už stejně není ani v shopu z toho Sheridan Missile eventu. Nebo spíš bych to měl nazvat Sheridan Missile a KPZ 70 Missile event, protože už tam je i kapezeto. No a na pásy furt nemáme, že bychom si koupili lepší pásy, ten tank by měl. No, každopádně máme 7 motor, což je na 6kový tank, 6kový light, celkem dobré. Určitě to přidá speed, snad teda. No a teďka jsme vyvázali mapu, která nevím, jak se jmenuje. No nic, no. No, každopádně jedeme zase naše taktika. No, takže vyjedeme tady vedle pancera. Zatím máme vždycky od základu máte ten speed boost. Vždycky máte se spawnete, jako nerespawnete, jak začne bitva, protože jak se respawnete, tak vám to speed boost nedá. Nebo dá? No teď nevím právě, musím tak podívat, ale myslím si, že ale asi jo. No v minulé bitvě jsem se na to nějak nesoustředil. Každopádně většinou jsem hrál vždycky nějakou tu speciální bitvu, jenom s burzou na video. Ale to je vlastně poprvé, co hraju speciální bitvu i s MTčkem. Ale v mojem playlistu s burzou to nebude, protože MTčko burza není, mezi tím tady nahitujeme Leopard, který se neumí ani schovat a ještě k tomu zmizne. Nás tady štve VKčko a T2 tady běží, no to bude zase problém to prorazit pro ostatní hráče, no pro mě vlastně taky jasný light. Amorek! No dobrý, no tak Amorek na první dobrou do VKčka, to je můj 4. Amorek, co jsem kdy dal. Ty co tady prudíš, Leoparde? Tak. No zase vedeme 21:18, takže dobrý. Já mám plán, si dám speed boost a objedu tu KV2. KV2 a T2, ne KV2. Není KVčko. Ty vogo? Jo, drift. Jo, 1, 2, 3, 4. Ne, ona mi bere. Ona mi dala ten efekt, ona mi to bere. Já umřu, já chcípnu. Super, tak já než jsem ji objel, tak mi jsem mrtvej. Teďka neudělám chybu a dám si Inferno. Protože to přidává víc. Budeme mít plus 30 něčeho. Asi něco s hápkama.
Jak jsem tak četl. Jaj. Jsem nedomyslel, že to MTčko nepřijde shooter. Cover 2. No a my se asi rozjíždíme. A máme tady Highlander. Leopard, nebo už je tu nemáme, protože už je to 18 proti 12. To je celkem dobré. Moje MTčko tady začalo driftovat, tady někdo vystřelil blesk a asi bych měl zastavit. Že? No měl bych zastavit. Oj. On se to odrazil od toho baráku a mě to hitlo. Tak divnější věc jsem ještě neviděl. Ty co budeš dělat? Ty na mě chceš jako jumpnout nebo co? Stejně se ti to nepovede. Vystřelil jsem do něho ty 4 rány, dobrý. Super, tak Leopard tady hodil drift. Teďka si vezmeme tohle, co přidává 200. A jedeme to zkusit naposled. Posledním životem. Leopard. VKčku, tak pojď ty vogo. Ty vogo, naraz. No a je po VKčku, Leopard už taky není. Highlander, no tak to je skvělé. Tak Highlandera jsem tu nechtěl. Asi vystřelíme tu poslední ranu, jo, a objedeme to a pojedeme. Boostery rychlosti, ať jsem rychlejší, ať to pojedu rychleji. Tady máme Highlander. Jo, super, tady jumplo Junu. Tak pojď Junu. Tak mu zbylo 44 HP, no tak už mu nezbylo nic. 11 proti 4, OK. OK. Takže dáme si speed boost. Pojedeme Highlander. No. Teďka tomu Highlanderu byly ty 2 rány úplně k ničemu, když jsem ho objel s MTčkem. Mě zastřel pásu neotravný, ty vogo. On bude prudit. Tak už. Ne, ještě žije. On fakt prudí, on mě zase rozbil pas. A zabil mě Junu, které zase jumpovalo ze stejné skály. Možná i ze stejného místa. No, oni tady mezi tím rozstřelili to Junu. No, super. No a to je vítězství vlastně, protože cover 2 se zapálila. Nebo cover na S, to nevím, jsem se v tom trochu zmátl. No každopádně jsme dali 3291 damage, nebo tady doufám, že to bylo 1. Na to se přesvědčíme v tabulce. Jo, bylo to 1. Takže, a to je konec videa. Mějte se hezky. Jestli ještě vylepším pásy. No a to bylo vše pro toto video. Doufám, že jste si to užili. A já se s váma loučím.